Objevte spolu s námi novou sběratelskou knihu pro Expona Domestic a nechte se překvapit jejími vlastnostmi. V přehledu kolekce najdete přehled jednotlivých dekorů. Pokud vás zajímají například dekory skupiny Luna, najdete je v přehledném rejstříku. Nechte na sebe působit naše dekory. Zažijte je na vlastní kůži. Pod každým dekorem najdete další užitečné informace, jako je čtyřmístné číslo výrobku, název výrobku, rozměry a některé piktogramy, které jsou vysvětleny na konci stránek. Pokud u dekoru vidíte odkaz na kombinovatelnost, je tento dekor k dispozici také v jiném formátu. Příslušný dekor je uveden na okraji. Po úplném otevření stránky se zobrazí inspirativní galerie obrázků, která přesně odpovídá uspořádání dekorů. Na každém obrázku místnosti najdete QR kód, který můžete snadno naskenovat chytrým telefonem a dostat se na stránku produktu s příslušným dekorem. Zde najdete všechny parametry dekoru a další obrázky. Objednejte si vzorek požadovaného dekoru několika kliknutími a do 24 hodin jej obdržíte spolu se vzorníkem a dalšími informacemi. Stále váháte, zda se požadovaný dekor skutečně hodí do vašeho pokoje? Otestujte si to live. Můj pokoj. Jednoduše vyfoťte svůj pokoj, nahrajte jej na live Můj pokoj, vyberte si požadovaný dekor a získejte realistický náhled. A nyní si naši novou sbírkovou knihu vyzkoušejte na vlastní kůži. Společnost Object Floor vám přeje spoustu příjemných zážitků a je vždy připravena zodpovědět vaše dotazy.